Městská část Praha Kolovraty, která náleží k východnímu okraji hlavního města Prahy, je za posledních mnoho let rozvojovou oblastí právě hlavního města a mnoho let zpátky se tu začala docela závažná výstavba rodinných domů, ale i bytových domů. Ve spolupráci s panem starostou se podařilo zajistit finanční dotaci z evropských fondů právě na výstavbu nové mateřské školy. A je to velmi raritní záležitost, protože školka vznikla dříve než samotná výstavba a přísun nových rodin s malými dětmi do mateřské školy. Takže v tuto chvíli my vlastně zcela prvním rokem máme 24 dětí na jedné třídě, což se nám za posledních 15 let nikdy nepodařilo. Musím říct, že ta nová školka samozřejmě po technické stránce je úplně jaksi zcela moderní. My ve staré školce máme plynové topení a větráme okny. Tady je podlahové topení, kdy mají děti vlastně po celou zimu krásně teplíčko od podlahy a rekuperaci a odvětrávání, takže v tomhle ohledu je to prostě novostavba se všemi novými technologiemi. Ta školka je prostě krásná. Dříve se ty děti netříleté vlastně do školek běžně nedostávaly, protože oni nemají ze zákona nárok na přijetí do mateřské školy. Tato třída se vybudovala právě pro ty děti, které jsou narozené třeba v září, v říjnu, v listopadu, v prosinci. Do běžné školky by se nedostaly, ale 18 těchto malých dětiček máme ve třídě zapsaných. Praha, roste s vámi.